dokonale čisté. Po týdnu konečně přístav, zase se vrací zpátky všechno na svý místa. Zas cigárko, balkona, výhled a sídláka. Neděle zas je dokonale čisté, jako výklady náměstí malého města. Po všem tom chaosu, destrukci, zmatku, babinky s kočárkama, korzo v parku a zastávka náměstí. Práce je pusta, trafika, bar, her na busák. Totální ghost town, bez lidí, bez aut. Blackout, jenom žlutá, furt bliká, bliká. Natahuje se, rozpíná kolem nás dál. Doba divná, jak černá díra, není kam jít a není co dělat, tak jen cigarko, balkona, výhled. Hromady světlí a tmavý a v podelném stání k ostatním se zařadit jako na Tatooine, zas domů vrátit zpátky, zahojit rány, nastavit nový a zimu ty plány a jen dál, dál, dál na low life, zas day job, zas stand by, vybrat to prostě jak to je před náma zase další. V reprízách zaseklý Kolombo kožák jako věčný návrat. Mortal Kombat, ale není kam utíct a není kam schovat. Tak možná VR nebo seriál, ale ráno zas realita, obtížnost Vietnam. Ten dlouhý záběr reálního světa, zas cigárku, balkona, výhled pak je dál. Z vyjetých kolejí zaseklý do vitrín, zabetonovaný v pohodlí. Zkusit zlomit to není tak úplně lehký, protože zvyk to je full metal jacket. Tak jenom dál, dál jako černá díra, jako Godzilla požírá, co se hejbá. Jen to jde na ty šaokan, potom můžeme to dát a můžeme